že bude s diakritikou už. No, ono to má checkpointy, zdá se. Ale tak v pohodě. Já docela zase na to těším. Je víc takovýchhle her, mimochodem? Nebo tohle je nějaký originál special? Zdravím! S diakritikou, hele, s čárkou zdraví. A kdyby je hlasitost, tak můžeme ještě... Dvě auta odjela, já možná rovnou trošku přidám, co myslíte, přece jenom. Ty hlasy to chce asi pořádně slyšet. Dvě auta odjela, ostatní zaznamenaná, měl bys mít tichou noc. Mám to číst? Naschle zítra, jo, jasně. Asi bych to měl číst, co ono to je docela rychlý, ty titulky. Že nejdou zpomalit, je teda velký mínus u takovýhle hry, jo. Ale dobře. Ale zase jako oni mluví rychle, oni ty titulky musí být tak, jak oni mluví, no a stejně. Mělo by to být stíhatelný. Jdeš pryč? Tohle je ono. Nejsmysluplnější vztah, který jsem za celý život měl. Několika kovovými bimbasy. Jen se na sebe podívej, krasotínko. Klidně bys mě udržela na fakultě celých 10 let. Takže borec bych chtěl studovat, jo? Tak si snaset. My o autech, ty vole, a zrovna takováhle hra. To, jak vše sítí svojí osobností. Tady je. Zahnal si všechny zlosiny. Můžete mi dát klíčky, pane. Zaparkuju místo vás. Já neřídím, synu. Omlouvám se, paní. Nic se neděje. Bez zpropitného? No tip. Jeho nebojí. Děkuji. Někdy jsou vaše volby tak malé, že ani nevidíte. A právě vaše rozhodnutí vás informují a to poslední ze mě udělalo... necítám to do piči! Stejného, jako je to prase u publiku. Udělalo z něj šovinistu, málem, nebo možná úplně. Kurva! Zpomal to trošku, borče, ale... Pak nejde nadstavit rychlost titulku. Děláte srandu, ne? Ta hra je jenom o titulkách, má jít nastavit rychlost. Demit. Jdem se učit? Na vejšku? Nelíbíš se mi. buchta coming. Tak, to je náš cíl. Něco jsi zapomněla? Ne, tak docela. Je mi líto, co se stalo předtím, víte ten předpoklad. Ale nevšímej si to. Nevšímej si ho. Je to hovado. Myslíte si o příteli, že je hovado? No, ty ne. Ale má pěkný auták. Já jich mám víc, co? Který bys chtěla? Co to čteš? Jenom lehkou literaturu. Podle mě je to docela těžké. Můžu vám s něčím pomoct? Děláš pro mě něco? Ten nás stáhnou do průseru. Potřebuju klíčky od Maseratiho. To by byl průser. Doktor Brent o tom ví? Jasně. Tak jo. Takže vám nebude vadit, když se podepíšete. OK, neví o tom. Je to tajemství, ale vážně ty klíčky potřebuju. Jenom na dnešní noc. Vrátím se před druhou. Ne. Před jednou? Nemůžem. Hele, svoje hezký kukadla si strč za klobouk. To zase jako ne, nebudeme mít průser v práci. Ty si nikdy neukradl zákusek z cukrárny? Tohle je Maserati, ty krávo. Slibuju, že ho vrátím. Ne. Nasrat. Nenechám vás o tuto dět. Autě za 200 000 fucking liber, jasné? Yeah, baby. To je. Podívej se na kameru! Tady třapek, ty vole! Vše v pořádku, běž zkontrolovat! Já bacha na ní, ať by ti neukradla klíče od Maseratiho! Od Maseraty. Hele, dnes večer nebudou žádná rychlá auta, jasný? Ty krásno, hej, tady se to rozjíždí. Si spíš pro sebe, asi jo.
No záleží, jak to působí na vás, jestli to mám číst, jako, aby to vám nevadilo, nebo já nevím, že jo. Jestli to pro vás je lepší si to číst a budete na to koukat sami, tak to já vím. Ale budu rád, když se vyjádříte, abych to nekurvil, že jo. Nebo naopak, abych... Otoď se. Pomalu. Neměl jsem tam chodit vůbec. A teď pojď sem. Já, ty seš slabej, ale tebe zmáknu. Mám taser. Polož to. Zahoď to. Nech si pepřový spray. Ne! Teď jsem debil. Nastup si. To byl pepřák, já myslel, že to byl paralyzer, tak to jo. Pepřák bylo lepší zahodit, nedostal bych se tak blízko. Hej, blbe. Vypadám snad, že můžu řídit. Jo, ty jsi v řidi. Teď jsi za volant. Tak, že bych tě odsud vyvezl? Přesně to uděláš. Jak říkám, klidně se vyjádřete, jak jsem o tom mluvil. Já tam nechci ten kurzor, ale musím být ready, tady to mačka. To je náročnější, jak je ten coverage na myš tohle. Tohle a jdeme zase v tomhle bouráku, jo. Zustředím se. No, budem, zase nebudem úplně jako to, jako jedem, no. Aspoň si zařídíme a nemůžou nám nic říct. Asi nejpitomnější věc, jakou můžeš udělat. Ať řídí někdo jiný. Aspoň ho nemůžem prásknout. A tak projedem se, viď, a nemůžeme nic dělat. Jenom se bojím, že nám ta blondka šlohne Maserati. Teda jestli není tohle Maserati, ne, to je Bávo. No Bávo, tohle zrovna to je v autech a dneska se loučíme s Audinkou pomalu. Už můžu jít, že jo? Zůstaň kde jsi. Ale jsem jenom zasraný student. Nemám prachy. Už jsi skončil? Běž do domu. Gates, no option. Wall, 90% chance he'll get shot, but he's injured. Make it 70. Ale no tak. Klidu zase, Borče. Pokr si zahraješ později. Is it worth a try? No way. Might as well play Russian roulette. Já myslel, že když říkám zůstaň, tak myslí jako zůstaň u toho auta. To je podvod. Pěkný barák. To je tvoje. Já už mi dochází, že to skutečně nepůjde. No, výborně, já teď jsem viděl vaše ksichty. Debil. Oh. How you doing? He fell 15 feet onto a concrete floor. This is your idea of a slick operation. Dripping DNA all over the place, kidnapping the first innocent bystander. I got the card, didn't I? It's outside. Jesus Christ. And who the hell's gonna drive? Because you're clearly not. I'll be all right. Ale ne. Tenhle film jsem viděl. Už si nespomenu na jméno. A myslím, že v tom hrál Nicolas Cage, to bývá. Tak to na mě vybalte. Já nebudu řídit. Shit, in the next 30 minutes, call Danny if he doesn't pick up, try and get hold of that, you know, Irish Pete. Ta buchta v tom jede s nima? Nebo je to náhoda? Ta buchta v tom jede s nima. Zastřelil ho, je mi to šumák. Look, I don't know who you guys are, or what you're up to, okay? I'm not gonna say anything to anyone. Well, it's not gonna take you long to figure it out, is it? Well, no, not if you keep talking in front of me, it won't. It'll be on the news, smartass. I'm not a murderer, I don't intend to start now. Pass me diphenoxin and a couple of cable ties. Diphenoxin. Vypař se. You stay where you are. Říkám, vypař se. On mě vůbec neposlouchá, to není fér, tak hraju tu hru já nebo on. Navrh. Navrhni něco. Ne, on bude chtít řídit to auto. Minus one. Plus one. To make zero. Yes, no problems. You need someone to help you out. And I need someone not to stick a fucking syringe in me. Why on earth would I trust you? Because you don't have a choice. Just like I don't. Rozumíš, nám můžeš ho... Rozumíš, nám nepálíš, nám nemůže dělat nic. See your point. Are you serious?
Are you going to go to the basement? We've got no idea who he is. After tonight, we're not going to see him again. What difference does it make? The difference is this guy looks like trouble. Well, Mr. Wu is trouble, and we've made a deal with him we can't go back on. What do you say? And I don't care who does what, as long as I get my car. Bez tak bych se do toho baráku dostal, kdybych se snažil toto, to vole. You better not fuck this up. Nevěřím, že to nezvořeš, tohle je hlavní zápletka. What about the money? A co prachy? Děláš si prdel? Push your luck. OK. This is what's gonna happen. I'll double up on Lee's position. And this guy, what's your name? Matt. Matt sticks with Mei Ling. You take up the slack. Super. Okay, we need to get moving. We need to be organized before 9. For this one. You're joking. We'll find you something. Vyskočit z auta, vyskočit z auta. Třeba jo, no. Podle mě by to mělo nějaký ten, ale dotlačilo by mě to asi na stejnou věc, ale kdo ví. Ale co na začátku? Kdybych tý buchtě dal to auto, tohle by se možná nestalo, že jo? Ale stejně bych se do tam nějak dostal určitě. Jasně. Chápu, chápu. No uvidíme, no. Uvidíme, tak je to hra na to dělaná, tak by toho asi mohla mít záhadné dámy a obtížná rozhodnutí. Pěkný oblek, to je teda klidná noc. Kdy se potkám s tou Blonskou, měl byste mi říct, co chystáte. Máš nervy na pochodu? Jsi připravený. Nice. Nevím, prachy. Uvidíme, jak dlouho to bude trvat taky, viď? Třeba někdy můžem zkusit jako proklikat něco, no. Třeba, jak budete chtít vy taky, že jo? Já si jdu dát asi pomalu ty boloňský, to vidím. Předpokládám, co předpokládáš a... Oh. Budeme hrát partnery? Ráda, že už jsem dávno pověsil na hřebík. Lucky night, dostali. Stadium vede k nezaměstnanosti? Opravené titulky? A usmíj se na ní. Už měkne. Tyva, tak se dáme na dráhu zločinu. Stejně jsme fucking noční hlídač. Proč ne? Ne, on, já ji chci. A tu recepční taky. 217. Zavolej o pomoc, ty vole! 910 po mé levici, děkuji pane, 910, 920. 920, thank you. I see you. 930, again to my left. Jaká aukce? 940, do I hear 940? A hovno slyšíš. 940, thank you sir. Looking for 950. Ona opravdu řekla v realitě, že studium vede k nezaměstnanosti. Ano, studium, ale tam bylo napsáno stadium. Jo, proto jsem reagoval na ty titulky. Protože stadium nevede k nezaměstnanosti. Já jenom říkám, jako, borec popravil titulky, výborně, výborně. Jak, jako je mi to jedno, jo, ale... So we come to what I feel must be the highlight of our sale. This evening, lot 247. Nemůžu se dostat do těch špaget. V prvé řadě ji představíme, předávám slovo. A tak tady o to asi půjde. Naši odborníci, slečně Katie Tran. Tak podívej naše odbornice. Co tam máš, diamant? Mističku. Hodil bych si do toho americký dip tady z jídelny. Is an absolutely exquisite example of late Ming dynasty porcelain. One of only three remaining examples of the red phoenix pattern Simone? Known to be in existence. A co, já mám dražit nebo? Já mám řídit, ne jenom. Thank you very much indeed, Katie. It is a truly exceptional piece. No? The sale of which cannot be. A kdo kromě tuta to zná? Samuel Parr, majitel. Příliš skromný, aby to řekl. 50% vydražené ceny daruje fondu na restauraci čínského umění. What did I
say about not talking? And so, we shall begin the selling. Thank you, Katie. Thank you, Sebastian. And I would like to start the bidding, please, at £2 million. Oh! £2 million. Thank you, madam. £2 million I have to my left. Three I'm looking for. No, zvedá rychle. Ze dvou na tři. 4 miliony. Pičo. Nemám. 4 miliony pro lady, ty vole. Chceme 20% z prodejní ceny. Ona to vyšponuje prostě. Má koule, Borka. Do I hear 8? 8 I'm looking for. To dostaneme na 12. 8 with you, sir, to your bid. Looking for 9. To dostaneme na 12 a já se o to jdu zasloužit. Do I hear 9? 9 in the room? 9 I'm looking for. 9 to the lady, thank you, madam. I'm looking for 9. Říkám 12. No, přidej. 12. Ta mistička jasných 12 míčů. Do I hear 10? We're looking to break. Jasně. Thank you, madam. Já jsem tady s kočkou. We are at 8 figures in the room, ladies and gentlemen. 10 is your bid, madam. It's against you now, sir. So $10 za mističku. 10-5. You are so getting lumbered with this. 10-5. 10-5 I have. Thank you. Now do I hear 11? Říkám 12. Já říkám 12. 11 is your bid, madam. Já řekl 12, ne 11,5. 11,5. Já už bych to taky pomalu balil, ale. Dělali jsme 12, to je 12 celkem, no. I'm selling. 11,5 once. 11-5 twice. Myslím, že jsme to vyšponovali dobře. Thank you very much, sir. Jo, díky. Teda gratulace, škoda. To už se asi nedozvíme. Jak to pořád píše tyhle ty věci, to už se nedozvíme. A rozhodnutí a tak, všechno to tam naráží. To už se nedozvíš. Jako když se rozhodneš pro zkoujatel. To už se nedozvíš, jak by si to. No, nechtěl jsem jí nasrat, no. Ale stejně jsem tam s ní neviděl budoucnost. The basement. Jeffrey's going to call the lift from downstairs. Okay, and then? Then you're going to take out the security guard. I'm sorry, I'm going to do what? Zmlátím je do bezvědomí. Říct se Jeffreyho příkazy? Stejně jako když si mi zabránil v nabízení. Do I play along and try and get out of this later? Or do I try and stop this little crime wave dead in its tracks? Tak co to tady máme? Co to je tohle? Není to hovno? Hovno je to. Out of all of the probabilities, how did I end up here? Jo. Sorry. Tak jako, má to být výraznější trošku. Stop emailing like that. Don't know what I've gone into. Follow me. Just seems to like the rush. You don't say. Máme aspoň trošku. Okay, the assistant's packing up. You've got to move. Důvěryhodnost. Na co se ptali teda, co jsem měl udělat? Mohl jsem zastavit výtah? Vrátit se a zmizet? Pozdě. When Simon gives the word, move out to the middle of the corridor and wait for the guard to come to you. Just say you got lost looking for the box. Aha. Simon, freeze the guard's image. He's not gonna believe that. I'll handle that. Ne, počkej. Já se stanu ještě kápem téhle skupiny. Jsou hrozný amatéři. Alert the guard or let this play out. Varuj hlídače. I might not get another chance. Okay, Matt, go. Nic jsi neviděl. Stop right there, sir. This is a restricted area. What do you think you're doing down here? I got lost coming out the lift. No, this floor's staff only. Oh, I was looking for the toilet. No, you wouldn't have come down here unless you meant to. Žádný vraždy, ale. No tak možná jedna. Grab the trolley!
A jsme v tom namočený. Není cesta zpět. Ne. Jo, to je on, já jsem si nás splet. Asi ne, chtělo by to o vteřinu víc vždycky pro mě. Ale já jsem jenom chcíplej student, ty vole. Simon, we're at the door. Okay, you have to enter both codes simultaneously. Got it? Okay, timing is key here. Ježiši Kriste. Doufám, že nemám něco klikat, ty vole. Okay, punch in the right code and I'm good. On the right keypad, enter this. 085209. No rozhodně tady nechci zůstat. Got it. Now both hit enter at the same time. Okay, 3, 2. Got it, we're in. Thanks, mate. Take him with you. Simon, já jedu zase s Číňanskou. To je úplně mimo. No. Hladce no, to je jasný. Ještě třikrát řekni, že to šlo hladce. And as far as I can see, you're beginning to like playing this game. Yeah, I definitely shouldn't, though. Oh, blinker, jo? V tomhle autě hází blinker? To je skoro až podezřelý. Aby nás nezastavili. BMW a blinker. Já mám dojem, že mě zde nebudou chtít zabít. Musíme jezdit časem roha, ty vole. Uvidíme. Nejdřív bych zkusil, jak moc nadržená je ta Číňanská. Vypadá to, že to sníží, když je takhle při loupežích. Ladies and gentlemen, we are back in society. To je nějaká úplně mimo. Let me see it. I want to see the bolt. Bez taky to skrytej polda. The bag until we get to Woo's place and turns it into money. Too fucking right. Go and take a left. Tady musí být skrytej polda někde, ty vole. City restaurant. Sounds classy. What are we going to do about this comedian? Oh, I když taková banda amatérů. Hold on. Not here. Just keep him quiet until we get rid of this bowl. Jeffrey, you're not serious. There should be some gaffer tape in the back somewhere. Look out! Vytáhni aspoň Číňanskou. To by mohla být skrytý polda teoreticky, anebo... Nebo by mohla aspoň... Okay, there's petrol, look, we gotta get out. Right? Fuck! Teda... To byla rychlovka, ty vole. To jsem si myslel, že si s nima užijem víc. A co mistička? To se bude... Ta bude vřítit, co?
Zas nevymýšlej, Borče. Najdi mističku. Borec, ty vole. To by jeden neřek. Takový posera. A aniž bych mu to radil, tak se zachoval velmi správně. Ty jsi mrtvý, Dave. Zkušeně jde pro mističku, ty vole. No šupni do kapci, kámo. 11,5 milionu. Moje mistička now. A jsme v tom úplně po uši. Take this bolt to Woos to finish what you started. Mr. Woos? Yeah, well, that was the plan, wasn't it? What do you want to do, Mei Ling? Do you want to stay here? Mei Ling? Budem hodný. Nemůžem v tom být sami, ona se vyzná. You can't not decide, okay? You have to do something. But look, come the fuck on, okay? We've got to go. Potřebujeme jí. O, už šlape docela dobře. Na druhou stranu mít mističku a na tu... Ne, mohla by nás. Mohla by po nás jít, ona by nás sejmula. Jak se vám to zatím líbí? Rozhodovali byste se stejně jako já? Nebo úplně naopak? A proč chci jít? Jo. Welcome to Hong Kong City. Table for two. Ty věc šéfa, vole. We're here to see someone. Table for four. Four on me, please. It's going well. Excuse me. We don't want to eat. No problem. Bar this way. Follow me, please. Debilo. Mate. We want to see the manager. You want to see the manager? Want to see the manager. I see the manager. You're not even eaten? No. Your health inspector? No. Look, is Mr. Wu here? No. Ženská musí se do toho vložit. Never heard of Mr. Wu. Podívej se na nás, ty vole. Well, how about the queen, mate? No. Myslím si, že Mr. Wu ho platí líp, ty vole. No, tak asi ne. Mr. Wu by měl přidat. You listen to me. Tell Mr. Wu that Mei Ling and Jeffrey are here to see him. You tell him right now, or you can pay the consequences. Okay. You, wait here. Have fortune cookie. Yeah. No, já rád sušenky. Kválně. Fortune does not come twice. Štěstí nechodí dvakrát. Neštěstí nepřichází samotné. No, you better say you picked that one on purpose. What does yours say? Jsem nevěděl, že se rozhoduju za babu. Pojď. Oh, come on. Follow me, please. Nespotkáš pravou lásku, řekni. Tell me. Tam je určitě něco takový, ale kretem tam měl ukázat, pak se mu to vymstí. A tam? Kole? Vyval 12 míčů a dám ti malou mističku, to je panečku kšeft aspoň. Na první ran jinak. A to celkem prdel, aspoň takový nenáročný chill. Máme to rychlý rozhodování. No, nejdřív prachy, ne? Ty jsi amatér. Teď nás tady zabije. Jak v Simpsonových. Můžu se na tu trilionovou bankovku podívat, Castro? Ne, prosím. No tak jo. Vraťte mi to. A co jako?
Uh-huh. I made no such deal. I have never seen you before. Look, the man who made the deal is dead, okay? That's why we brought you your bow. My bow? Atam. Turn beige over here. Managing to steal that ball. It's quite impressive. Choosing to steal it in the first place is nothing short of insanity. We stole this for you. I gave no such order. Not to you or anyone else. What? To steal that ball is not only madness. It is also suicide. To jsme si zase zavařili. To the Choi family. Chojové. Of that ball is a question of honor. To půjdu po tobě. They have fought wars for it. Its price is beyond measure. Já vím, 12 milionů. And I know how much they paid for it tonight. And I do not intend to add my life. Fajn, já prodám mističku někde jinde. Now get out! What should we do with her? If the choice catch you with it, you are dead. If you destroy it, you are dead. If you bring it back here, you are dead. Doesn't really answer my question now, does it? Not my problem. Atam! Go on, Cordae Tohoi! Můžeme být rádi, že nás odsaď pustí živý. Goodbye. Měli bychom ho zabít, nás práskne. Fucking great. Tak co, ženská? I still want to know what my fortune cookie said. Sure. Tak žádná láska asi. A young man may trust his ears, but a wise man trusts his heart. Ale moudrý muž uvěřuje. Chce si mi s tebe zvracet, týpku. Did you know about the choice? How dangerous they are? You fucking did, didn't you? Já myslím, že nám za chvilku končí směna. This doesn't really help us, does it? It was the choice that ran us off the road. We need a plan. No? What do you suggest? Ale tady týpek už má hodně hodin. Chováme se, dokud něco nevymyslíme. Chováme se? Okay. Okay, let's go. Můžeš pakety, dobrý. Zachránil jsem ti život, ženská, máme mističku za miliony. Co víc chceš? No, to je prostě jak kváta. Aj. Jen jedna manželská. Spíš na zemi ženská. Did you believe Wu? They knew nothing about the job. He looked convincing, didn't he? Yeah, that's not what I asked you.
Bylo to tam na výběr v tom, takže jestli bude nějaká šukačka, tak to je, na, tak to je dovolený na Twitchi. Ale ona asi jako nebude, no. Somebody must want this thing. Why has no one tried to contact us? Is there any way we can get to Jeff's phone messages? Or what about that place in Chelsea? Maybe they've tried to contact us there. Just shut up, could you? No videa! Ani to netrvalo. Opovaž se nějak odmítat, debile. Vyber? Jak vyber? Bylo polip a vyber. Let's go! Ahoj za to. No, tak to se rozjíždí. Takovouhle rychlovku jsme nečekali. Jak jsme to zkoušeli? Nedělej zamilovanýho blbečka a... Ne, teď to přeruší ta televize. No. Nemůžu mít chvilku. Ruce na stůl. Jak všechno ví, ty vole? Ve dvou, vole, sportovní auta. Jako, to se zjistí snadno, kde to auto bylo zaparkované a kdo ho odvez. Jsme úplně říti. Jediný, co prodat a zmizet někam do Argentiny. Pro celé lidstvo. Chinese restaurant owner with known connections to the criminal underworld whose body was found at What? Ten týpek už je mrtvej? Miska je moje ženská. To jsi ještě neodpracovala. Ta městička je prokletá. Fakta nebo fikce? Dneska jsme si poučili zrovna, věřte, nevěřte. Máme falešnou jako jo. To už nás našli jo. Nevím, dolů bych zrovna jako nechodil, no. Jako jestli dole jsou cápci, tak jako... Nahoru. Řekl jsem nahoru. No, de... no tak výborný. Jak se tam plazí. No, tak to byl odpor století. Teď se trochu stydím za to, že ho ovládám, ale co se dá dělat. Překazili jste mi dobrou noc? Měli jsme stlumit zvuk na té telce. No. Ale ten nevypadá... Jsme mrtví. Nemůžeme mu jí dát, ten nás zaběhne, to je hotový. Dokud jsme živí, máme malou šanci. Dokud mu ji nedáme, máme malou šanci. Pak až mu ji dáme, zjistíme, že je falešná, to bude ještě horší. Ale. Jste pan Lee nebo pan Jackie Chan? Blesk. A jako, sorry, ale to byla facka? Já ti ukážu, jak se dává facka. To věci. Máš čemlíko po bradě tomu, co dělá tvrdý ksicht. To je sakra za jakuzu. Miska? No hele, jednou jsem chodil na střední. Pak jsem slyšel o nějaký kuchařový. Nemám žádnou fucking misku. Teď naposledy, kde je ta pravá miska? Jsem mrtvý jako konzerva lunchmeatu.
Nechci kopii, kterou jsem v kapse. Original. The original boulder just dull wear. Můžeš být rád, že si myslíš, že to vím, ty vole. Aj, svěráček. Svěráček. You know where the bowl is. You and your lady friend. Lady friend? Both of you know. One of you would tell. To bude hrozný nervák. What have you done to her? So you admit to your partnership with her? Ne. I never met her before tonight. Okay, I was part of the robbery, but it wasn't my choice. I don't know anything about fakes or forgeries or anything else for that matter, okay? Já jsem nechtěl, aby se takhle rozpovídal, on hraje úplně jinak než chci já. Ty komé. Mluv česky nebo anglicky. Kde jsi byl? Ne můžu, můžu toho hina. Kong? A call? Hej, Bindo! Hej, Bindo! Nerozumím, co mi tu říkáte. Věráček. The longer you have bowled, the longer you have pain. Very simple mathematics. Fuck! Fucking hell! No, I haven't got your fucking rice bowl, okay? Fuck! I don't care if you have it or your girl. The bowl is ours. First to tell truth is free. The other is punished. The classic prisoner's dilemma. Game theory first term. Whatever I tell them lives or dies on what Mei Ling tells them, and vice versa. If our answers are inconsistent, one of us dies. Choose. Yes. Choose punishment. Know your fate. That's so ostrý, co? Hlasy to zlouha, dobrá? Hlej. The long one. Prostě vem si dlouhej. Good choice. Good choice. Very honorable death. Velmi čestná smrt. One turn and it twists your intestines like a key. Šestřeba. Death comes slowly over a long, long time. Great. Where is the bowl? The original bowl. No, bystrej nejsi zrovna, co? Říkám, že nevím. Or will she keep quiet? Because if she does that, she dies. Ochraň, já budu strašně hustý. Look, I am genuinely telling you. Okay, I know nothing about swapping the original for a fake. Okay, I was forced to be part of the robbery. I had no choice. I knew nothing about the plan apart from what to do next. Nevím, jaký tím chráním. There is nothing I can tell you that's of any use. You're just wasting your time with me. That's the absolute truth. Gong dai wa. Where is the original? Do we repeat? Začíná to tady být jak u blbejch, co? Jako rozhodně mě tyhle nechají živý. Like I thought, the girl kept quiet. Where? Fuck. She followed the strategy. Vem ten meč a začni dělat Keanu Reevese. Get those knives through the stomach. And so do I. Já ji budu stále chránit. God, I don't know. What can I tell you? Budu hrdina. This can only continue. Where is the original? Ochraňuji dál. God, fuck you! Fuck you! Nikdo neřekl, že je sprostej. Every finger, then every knuckle, continuing, every joint. Jo, jo, kámo. Už mi to říkáš nějakou dobu. Vypadá to, že si na tu bolest zvykám. Nevím. Do I even believe that she's in there? Is she a part of this? Is she a part of the gang and they think that I'm the only one who knows where the original is? Am I just prolonging the inevitable? Fuck. Fuck. Do I trust her? Then I'll see you in the fucking morning, mate.
Tohle jsem mu neříkal, ať udělá. To je úplný debil. No vidíš, žádný ruce ve svěráku nemá, svině. The lady says you lied to us. That you're the only one who knows where it is. Nothing is sensing. Ziyao Kai Sinzi Langalo Zhe Gu. Oh, for fuck's sake! Can we please speak in fucking English? I didn't say you're the only one who knows where it is. I said you're the only one who can get to it. Who's okay? It's decided. You bring us the ball. She stays hostage. If you fail, she dies. Ta jeho myšlenka, jak říkal, že ona k němu možná patří. Teď by dost odpovídala. Hlavně by to odpovídalo, proč pro nás Buchta vyjela. He's the one who fucked us. He fucked us all. How do you know that? Ale proč bych chtěl, abych to udělal já, když to můžu udělat oni? Nějaký znepřátelený gang. Oh, fuck me. Do prdele. Time to go. I didn't mean for any of this to happen. I'm sorry. Where's the original? I don't know. Jsme volný? Jdem na na policii? Já, my jsme zavřený. Nás zavřou, zabásnou nás. My jsme pěkně v říti. Tak. Jak se z téhle šlamastiky vylížem? Okay. Já teda nevím, no. Pa. Hele. I have to make this fucker pay for what he's done to us. Beru. What the hell is he playing at? Rich fucking bastard. What is the trace? Parcha. What the fuck am I doing? Am I really doing this? All right. Just keep walking. Just keep moving. Fuck, I really have no time for this. Dobrá akce, ty vole. Dobrá akce. Hey. You. Jak jinak? Rovnou mu ji pošli. Fuck off. Keep your hands off me. Smug boy looking for a fight. Nastral jsem se. I told you to fuck off, yeah? Which bit did you fucking understand? The fuck is off with you? Ještě jsou tak sjetý. Se na něj podívej. Máš u sebe borče prachy aspoň na tak, jo? Přišel na tu noční vyspalej určitě, veď.
Good morning. An appointment with Samuel Parr? Mr. Parr does not receive guests before 10 o'clock. I want to see him, and I want to see him right now. Wait here. Mr. Parr? Mr. Parr, this man says that he has... Thank you, Willa. I'll take my tea in the study today. You intrude at the crack of dawn, my friend. I assume it's urgent. I want the original. Original of what? You know what I'm talking about. Do enlighten me. The rice bowl. The fucking rice bowl. If you're referring to the rice bowl that was stolen from Hainsworth last night, that piece is gone. Lost forever, I fear. That's not true, though, is it? No. Because what was stolen was a copy. The original is safe and in your possession. And you are... Ma. Well, ještě mu řekni rodný číslo. How did you come by this extraordinary theory? I know that Mailing forged a copy for you, and you organized the robbery. And you have proof to back up this outrageous slander? I don't need proof, mate. We're not in court, are we? I know what I know, yeah? That you fucked up my life for a piece of fucking pottery! Language, dear boy. Don't get confused. Začí mi 2 miliony. Dej mi prachy, dědo, a já zmizím. Nebudu se ptát. We can discuss this sensibly or not. I think perhaps we should discuss it with the police. What do you say to that? Do you have any idea how much that cost? I don't know, mate. As much as this one? Wait. All right. Sensibly. In my study. Yeah. Lead on. Ale co mě to baví? Tak je prdel. Týpkem začíná být sranda. Dáme sušenku. Jestli jak má furt tu golfovou hůl. Where's the ball? I don't know. Since it was stolen, I've lost track. That's a lie. It's the truth. I'm not leaving here without the fucking ball. I don't know where it is. No, začátek. Oh, jako vlastně. Tak budete chtít vidět víc endingů, víc průchodů. Mr. Parr, is everything all right? It's fine, Ola. Everything is fine. Paní ženská. Mám golfovou hůl v ruce, všechno je v pořádku. I'm not fucking joking here. I will fuck up everything. I need that ball. People's lives depend on it. I don't think you'd go that far. Tak, názor na ukázka. But where's the line? How far will I go? Chtěl jsem ho udeřit. To nešlo ale stihnout. Tak zase jako kurva. All right. The bowl is here. I collected the chest last night. To šlo nějak moc snadno. Dá nám další kopii, zmrt. To víš, má připravenou. Proč bych ho zastavoval? Drž tu hůl v ruce pořádně, ale vytáhne zbraň, že jo? Call an ambulance, but not for me. Tohle jsem mu neporučil všechno dělat. Give me the fucking bowl. I can't give it to you. I can't. So you kill me for it? You won't be the first to die for it. There'll be many of you before. You have your fucking mind. Fuck you. Ne, do srdce, debile! No do ramene, dobře, ale... To si snad děláš kozy! Kdo nám tu misku dá? Střel ho, ale ne zastřel ho! Tak jako... Jak to mám ovládat, když on dělá něco jiného, než chci já? Já ho chtěl střelit do kolínka! No, rozmaž si to po ksichtě! Dobrý bože! Srdečně brudám! Řekla dobrý bože? Get the fucking cab! Mluvila chvíli česky? No asi se mi... Ne. To ne, nějaká polka nebo tak něco, tak to je hustý. Tak, a máme na krku vraždu. Protože tvoje postava nezjistila některé věci, jak se přespíš asi dvě kapitoly. Já taky slyšel o můj bože, ale to máme možná prachy jenom my v našich hlavách. Když slyšíme křičet Bůh, že říká, o můj bože. Fuck.
Nemůžu se ten do... Já řekl střel ho, ne zastřel ho, to je kurva rozdíl. Jo, a když mi to dá možnosti nech ho, anebo střel ho, tak dám střelit, ale prostě tak jako do nožičky, do ručičky, ale ne napumpovat mu dvě do, na solar, ty vole. No. To už bych radši asi nehrotil. What? What? Kdy jsem se vzdal? Ryb. Sorry. The ball. You have it. Where? No tak asi už ne, no. What the fuck? You're dying. The girl can still live. Where is our ball? We must have it. To jsem nečekal. Where? To bylo hodně rychlý. Kolik to stojí? Fuck you. Myslíš jako, že mě zabiješ a já ti to řeknu? Jsi úplně kretén prostě. Budeme rád za buchtu ještě? What the fuck? To snad ne! Dostal si asi nejhorší ending, co je. No, no, tak jako. Tak to jo, no. Okej. Okay.